a jsme tu o půlnoční svačinky, 10 faktů o mě. Moje jméno ve skutečnosti je Traky.cz. Takže dvojka je, že jsem totálně, ale fakt totálně závislej na Douvland v Plzni. Ale bydlím v Karlových Varech, Douvland. Download píčo. No, další fakt je, že když nemám něco připraveného, tak jsem prostě nasranej. Odpad. Moje nejoblíbenější zvíře je odpad. Celá dost žeru a jsem hodně závislý taky na cukru. Večer si vždycky dávám takový malý odpad, půlnoční a hlavně aby na taněčku, no. Jsem hodně, ale hodně paličatý. Když se něj pomím, celá dost žeru. A 11. to je takový malý bonus, že nesnáším tak Douvland. Trapňujou ostatní a není to vážně vůbec vtipný. Mám tu jednoho mýho spolužáka, nebo něco takového, ale fakt myslím si, že je něco víc a když mě bude strapňovat gama vosatách před ostatníma ze třídy, takže Douvland. Děkuji vám za zhlédnutí a pokud se vám video líbilo, dejte like nebo Douvland. Download píčo. Odběr, to je jedno. Mně na to moc nezáleží, já chci prostě jenom odpad.